Jo, já jsem ještě tak jsem zvažoval. Dívejte, no, se mnou je to takový, že já o nějakou moc popularitu nestojím, jo. A protože jsem takový, když těch pacientů se přižene moc, tak pak já zase uteču. Jednou za rok udělám takový setkání, seminář a tam ty lidi takhle, co se týče těch hladinek, tak oni tam zhruba těch 5-6 dní si to fakt prožijou, jo. No ale já nejsem žádný guru, takže spíš mám radost, jak se tam ty lidi projevujou a že mají takový hezký čas spolu. No. Takže nemůžu to napsat na internet, protože co se stane, tak je, že prostě spoustu lidí vůbec neuspokojím. Ty bys si mohl uplatňovat tu slavnou větu toho vesnického lékaře, který, když ráno vstoupil do čekárny, šel skrz tu čekárnu zaplněnou, tak vždycky vykřikl: komu je hovno, ven! Vždycky tak půlka lidí odešla. Tak to u mě moc nejde, víš, protože já to mám takovým tím. No, není to úplně rovina milosti, ale. Ne, že u mě nikdo nesedí. Ne, Ne. čekárna je prázdná. Čekárna je prázdná, oni chodí vždycky přesně na čas, Jo, jo. takhle, ty nemáš takovou tu No, čekárnu, že přijdou všichni ráno, ne. Dobrý, jo. aby se navzájem nakazili. Ne, tak to už je jistota, že někdo něco chytí. Je to tak?